Ty vole, 9:30. Tak jak se jde? Jdeme. Dáme to dolený, Já to ještě jednou. Hezky. Ty se žiješ s tou ročkou. Kuka, co tam máš? Ty vole, tam toho je už, co? Kdo to tamhle jde? Co bylo dělat? Tam byl. Tam jdeme. Tam už jsme byli u mrdů. Pojďte. No, ale pojďte s náma. Kuba šermuje. Tak nemíš tam. A nemáte nějakou mašli? Když jsi pít, tak já se napiju, ho. No. Velikonoce. Paparazzi jsou tady, vole. Paparazzi. Pro vody pijem všechno, kromě vody. A cinta. Chystá to mi někdo cigáro? Chceš cigáro? No, dal bych si cigáro, no. Děkuju, Jirko, děkuju. Podívejte, co mi dáváte dneska. To je důkaz, počkej, už ho táhnu. On mi to fajně drží. Usmívat a mávat, hoši, usmívat a mávat. No? Uboši? Uboši, točíš to? Toč to? Na zdraví, Pájo. Kubo. Pavliku. Nazdar! Hurikán! Člověk, dokud chodí po krajích, jak to dá. Čau, Vráťo. Čau. Nazdar, Vráťo. Ty vole, musíš se, vole. Musíš se? Ty vole, nechoď, nedat. A, ukážu, Boši. Ty to točíš? A, nazdar, ahoj, těší mě. A tamhle je zbytek. To jsou ty koksáci. Pavel smrkající a prskající. Ukáž. Detail. Bacha. Tyko bacha, jo, tyko velikonoční smrk. Velikonoční. Krásně, ty to umíš. Nemá to jeřickou kouli? A Jirka. Kubo, můžeš. Tak, dnešním dnem začaly svátky Velikonoc, opilci všech menších měst přišli, aby ukojili svoji vášeň. Sadomasochisti, křmáci, ženský a k tomu popít alkohol. To je náš vhod, a chlasta
poradu pivo a potom si dává k obědu. Točím to. Buď koks, vole. Jak ho to neukazuj. Jirko, řekni to ještě jednou. Jo, už nechci panáka. A to teprve jdeme do velkej. Jo, právě. Ještě další záběry, vole. Bude to Ale za chvíli uvidíte číčovice živě. Ano, a máme to tu. Kubo, počkej na mě. Aha, dobrý den. Dobrý den. My jsme tady seděli na otevřeli se dveře a my jenom. Ne, dobrý, my jenom odpočíváme, my hned půjdeme, vole. Pavlik svačil. Peťa svačil. To je jeho vajíčko. A takhle to dopadlo, furt říká. Tady máme tu naši Čičo z kvadru. To je naše skvadra. Pál ten odpad, ten táhne flašky, jemu to dává promile. Já jsem odpad, to uvidíme potom, vole. To není nějak divně, Můžeš? Ukaž žele. Bude ten Pavel, nechutnej to. A Pavlík. A Petr a Pavlík a hnus. A jak ho začneš příkap, všichni. Mladý. Stálo ty peklo jsem. Můžu jo? No, Tak to je krásný. ale požutou. Tak krásný Velikonoce. Děkuju za hodovačku. Ne, to není moje, tohle je moje. No, je 21, ale podívejte, tam kolik jich tam je? Na tom bubonu a buď mě na detektiv. No, nebo když si na vozej. Na Kolomba! Hej, Smauda! Ještě akci naší partu. Hej, Smauda! To normálně Ale voláče Kuba. Star Wars. Star Wars. A tady to. A tady to je náš Jedi. To je náš zelený Jedi. A já jsem Jedi vole. Tak tohle je konec malých Čičovic. Teď jdou na řadu velký. A to bude další díl. Ty a Becher řekl, tak mě nechce.